Čauko, právě posloucháš The Mac FM a v dnešních News from the Street se dozvíš například, kdo trénuje Reyes Million Plus. Gleb ti dává příležitost, aby si právě ty mohl být na jeho featu. A Rytmo a Sergej B dali dohromady legendární track. Tento díl News from the Streets ti přináší novinka od Adidasu ZX2K Boost. Tyto boty se inspirovaly běžeckými modely ZX z 80. let. Dopřeji ti nepřekonatelné pohodlí. Yo, what's up, vítáme tě u nových News from the Streets, dneska vedle mě je Jonáš, já jsem Forgen a máme po víkendu, vlastně ono už je, vole, co středa, kámo? Kámo, masakry, jak to letí, ty vole. No a přijde další víkend, no tak teďkon jdem na ty informace a jebem na vás. Na našem YouTubeovém kanále vyšlo nový video, tentokrát jsou to top fakta o Adidas Boost s Nikosem, odkaz máš dole v popisku. Boost vlastně přišel pod značkou Adidas, nejsem teda úplně chemik, takže vám asi neřeknu nějaký přesný složení. I tímto zdravím všechny fanoušky repových rebusů, dočkali jste se, je to tady, druhý díl je právě teďka online na kanále The Mac, což je náš kanál a právě teďkonc je to i v trendech na 6. místě, což je taky masakr, Dorian, René Dunk, Nikos aka Maklaus Unofficial. Je to prostě masakr. Pedro za kamerou, teď konce taky ještě hotový. Já si myslím, že dává to všechno zabrat. Je to energie, je to prostě něco, do čeho dáváme srdíčko a takhle. Takže vy běžte, podívejte se na to, dejte tam lajčík, sdílejte to mezi kámošem a vidíme se u dalšího dílu. Koho byste chtěli vidět? Napište to do komentáře. Jaké je prostřední jméno populárního interpreta Drakea? Člen slovenského labelu Fuck Them, Gleb, vydal své nový EP s názvem Léto v kufry, kde je obsažená i písnička Days Go. On tam vynechal svoji rapovou část, aby ty si tam mohl hodit feed, dokonce i zveřejnil pár feedů, který byly fakt jako ze mě docela fire. No a o klip se postaral nikdo jiný než Honza Strach. Cardi B a Megan Thee Stallion se spojili dohromady a vznikl track Web a já bych si dal rap. Look at my mouth, look at my thighs, it's wet, it's wet, come take a dive. Radikál Šéf, Doke Doke Tino a Friar Flex King se spojili na nový písnice Clip Klop, která vyšla dokonce i s vizuálem. Tyščí, Astrálky 22 a Tovary na Flex společně dali dohromady 10 gramů, což je mega. Podle mě mají dohromady i víc těch gramů, ale to nevadí. Pokud chcete dorazit na tour Porsche Boje, kde bude i Astrálky 22, tak sledujte jejich Instagramy, kde si dozvíte veškeré informace. Sergej B a Rytmo se spojili na novém tracku Legendární, o beat se postavil Getro a o klip Marek Tomíček. Odkaz máš dole v popisku. Nicolas Nyzen vydal svůj nový track na Soundcloudu, jmenuje se to God Mode. A teďkonc bude v takovým módu, že pojede příští měsíc na tour, na které bude, myslím, i naše Lil Veny. Takže pokud chcete, čekujte to a dražte tam. V 15. dílu podcastu Spotlight se objevil Grey. No, jako časem prostě poznáš, co lidi baví, víš, jakoby. Ty jsi na Letokruhu... Reyes Million Plus nám prozradil, kdo ho připravuje na velkolepý zápas s Patrikem. Není to nikdo jiný než velkolepý a všem známý oblíbený youtuber Bayer. J.I. Neff a Lil Durk se spojili na novém tracku Painless 2. When I get high, I'm a little too cocky, I text your buddy. She say I'm crazy, I pull on my... Juice WRLD a The Weeknd vydali společný track, má to i videoklip, jmenuje se to Smile. A zase mi to připomíná, jak kdyby to přišlo z TikToku, ale nenaděláš nic, jo, když už tady s náma není. Rest in peace. Jinak teďkonc mají i kolekci z V-Loan, takže jestli chcete, máte ještě možnost to nakoupit. A pokud už ne, protože byla jenom na 24 hodin, tak máte smůlu. BSB Rider Captain Freeman vydal novej track Ajajajaj. Tak jako Avia, vysoko daleko jak Škandinávia. Hoftik, to je ten... Víte, který? No, vydal nový projekt, jmenuje se to Redram. Ale nikdy nenutím, otevři oči, připoutej se, ukážu ti můj svět, je trošku tajemnej. Jojo a Diplo vydali nový track Daylight. PTK a Captain Elda se vyrazili společně do Budapeště, kde vzniknul i nový videoklip
celou noc musím psát dvě. Pokud chceš novej pár tenisek Adidas ZX, tak doraž 15.8. ve 14.00 na scénu, ukaž Nikosovi nějaký pořádný trickshot a on tě možná za to odmění nějakým tím krásným párem. Odkaz máš dole v popisku, Události na Facebooku. Doufám, že to sledujete pořádně a doufám, že taky posloucháte, protože na The Mac Friday se tento měsíc objevím pouze jednou a je to tento pátek na Ječný v Neoprák, takže tam dražte, bude tam se mnou BBB a Badface plus spousta dalších lidí, draž na drink, na pokec nebo třeba na bučínko, prostě udej si fajn páteček a buď tam s náma. Právě dokoukal tuhle tu obří bouři fresh novinek s Forgenem, se mnou a.k.a. Jonáš, a tohle bylo od nás všechno. My se s tebou vidíme u dalších mňousek. Peace. Mňousek, zdravíme všechny mrňousky a hlaďte si vaše fousky a mějte se fanfárově. Čuu.